slides into dinner tour. Yeah? Dinner tour slides. What is it? Swimming pool. No jak se podá vodové farby? To víte? Watercolor. Watercolors. A co to, jak se poví kameň? To má co má? Nezapije je. Co to je? Co to je? What is it? What is it? Crocodile. Crocodile. Perfect. Patrick, what is it? Co to je? To predtým. Behind it. Hm? Za tým. Jak se to poví? Jak se poví sopka? Vulkáno. Můžu si vzít tady toto? Pěkno. To the left! Yes, a little bit to the left. Patrick. Yes, yes, now walk straight. Veronica won a watch she found it on the island. It's really cool. Awesome, so now she's never gonna be late for school. Byla se ti angličtina? Ano, bylo zábavný. A bylo by se ti, kdybyste měli takovou angličtinu v škole? Ano? Určitě lepší? Dobré. Išli byste ještě někdy na takýto tábor? Jo. A chystáte se? To ještě zatím, ještě nevíme. Ale určitě byste išli, že? A co byste odkázali děťom, které by chceli jít na takýto tábor? Ať určitě jedu, že tady jsou. Ano, ať jedu, že se tady můžou dělat různé věci, hrát si. A učit se zábavně. Na 100% se jim tady bude líbit. Dobré, super, díky moc. Tak.